Já rád rozdávám energii ano. a smích a tak dále, ale pochopitelně. já jsem v podstatě introvert. To kdybyste po mně dupala, tak vám to neřeknu. Já mám podpadky. Jo, ještě takový podpatky, no to by kdyby se do mě zabořilo, no. E, ne, ne, ne. To... Jsem jednou napsal, dělali jsme s Radkem Bangou jeden pořad, jeden scénku. Ano. A já jsem mu napsal rap. A říkal, no dobrý, dobrý, ale takhle by ti to rapeři jako hodili na hlavu, takhle se to nedělá. <laughs> Přátelé, vynikající imitátor Petr Jablonský je mým dnešním hostem v Petra Show. Petře, vítejte. Dobrý den. Dobrý den. A co to vůbec znamená imitátor? Imitátor je člověk, který napodobuje hlasy mm -hmm. osobností, což je můj případ. A kde se na to dá studovat? Studovat se na to nedá, <laughs> ale je to takový specifický obor. Já jsem vlastně k imitátorství přišel úplnou náhodou, já, já jsem nikdy nechtěl být imitátorem, mm -hmm. mě bavili komici a já jsem propadl spíš jakoby humoru a, mm -hmm. a když jsem se dostal. K, já nevím, k divadlu Semafor a osobozenýmu divadlu a, a tak dále, tak mě to, mě to hrozně inspirovalo. Mm. A ty scénky a nejrůznější dialogy, monology jsem znal už jako dítě na spaměť a potom jsem vlastně tím bavil spolužáky ve škole. No Takže proto... jste byl taky takový ten třídní klaun. Ano. Něco ano. jako můj bratr. Jo, taky, taky, jste. A kteří komici vás nejvíce bavili oslovili? Celá řada. Já musím no. říct, že já mám poměrně širokou škálu toho rozptylu, takže ať už to byl Šimek s Grossmanem, nebo mm. naopak Šimek se Sobotou, mm. Felix Holzmann, Bolek Polívka, nemůžu zapomenout důležitou dvojici Oldřich Kaiser a Jiří no Lábus, kteří mě i přivedli tak nějak. Je to <laughs> Ti mě vlastně přivedli i tak nějak k improvizaci, hmm. takže je to, je to celá řada osobností, které mě bavily a mnoho z nich jsem i potom pojal do svého repertoáru. A co jste vystudoval za školu? Já jsem nakonec vystudoval na prodavače domácích potřeb. Vážně? Ano. Ježkově zraky. A to jste měl ještě, my jsme tak jako nějak podobně, jste mladší teda než já, ale máte... To není možný. No to je to možné. A vypadá to ještě mlaději, než jste? Ale nechodí do Petra Klinik, přátelé, prosím ano. vás, na se procedury. Ale e, taky jste měli ještě ty pláště, takový ty v těch domácích potřebách byly takový ty My modlíky. Už ne, ne, ne. ne. Jste ještě neměl. Jsme... říkám, že jste mladší, no. To jste no. neměli, jako prostě. Já jsem se hlásil na Pražskou konzervatoř na herectví. Ano. Protože to byl takový můj sen, hrát divadlo a v podstatě když jsem nebyl přijat, tak celý svět se zhroutil a já jsem ani neměl moc možností vzhledem k mým studijním výsledkům ze základní školy, takže prostě jsem nastoupil jako na SOU obchodní ano. v Praze a, a vystudoval jsem tento obor. No a při tom, při tom studiu, když to řeknu, v, ne, v uvozovkách studium teda, jako jo, ano. jsem vlastně tak nějak sledoval inzeráty na různé castingy, konkurzy a Jednou jsem takhle objevil, prostě, že kabaret v centru Prahy hledá umělce všeho druhu, tak jsem se přihlásil, byl jsem tam přijatý a potom vlastně už to šlo samospádem. Teda, no. a kolik vám bylo v té? 17. 17, hmm. takže ještě než jste byl plnoletý. Ano. A co na to říkali rodiče? Rodičům šlo vždycky o to, abych se prostě poctivě živil, abych jo. prostě měl nějaký vzdělání, abych, jak říkala maminka, neměl, abych nebyl jako blbec ze základky, jo? <laughs> abych něco měl, nějaký ten papír, pak si dělej, co chceš, třeba ty tvoje kraviny. <laughs> Teď ji <jí> napodobujete, mamčo. <laughs> ne, to, to my si nedovolil, maminku. Jako to, to, je jenom tak jako taková vzpomínka. No. Ale, takže já, jako já vlastně jsem spíš se potatil, tatínek byl tak, jako, že tatínek je kumštýř, jako je textařem a taky se tak Aha. trošku... Na malých scénách pohyboval jako tvůrce nejrůznějších textů i humoristických, takže možná to mám trošku po něm. A v domácích potřebách jste nikdy nepracoval, jako prodavač. Je na praxi ve škole. Praxi, ano. No. Nejdřív mm -hmm. jsem byl to bylo, to bylo neskutečný období, protože já měl tu depresi, že jsem se nedostal na tu konzervatoř, mm -hmm. a že ze mě nebude ten herec a že to a měl jsem praxi. Eh, ve firmě, která už neexistuje, to můžu i říct, hmm. ve firmě Světlo Lux, která Aha. dělala sklo, lustry a tak dále. Já jsem hrozně šikovný člověk, je Aha. úplně levej teda. A takže to bylo super. V době, kdy už učni něco i vydělávali, tak já jsem většinou doplácel za to, co jsem tam Švak. rozbil. Takže bylo to vtipný. A nejvtipnější na tom bylo, že spolumajitelkou toho obchodu byla Jana Švandová, herečka, ne. která tam chodila. A já, tak, Takže ta deprese se mi ještě prohlubovala. Jako, že <laughs> Vy mluvíte o depresi, jsem vás to opravdu tolik, hodně psychicky. Hodně, že jste, no, fakt, hodně, hodně. A neměl to? jsem si sílu, Neměl jsem tu sílu na to si říct, prostě já to dokážu a prostě hmm. jít si třeba po druhý, nebo eh, tenkrát ten ročník i je zavřeli Ješkovu konzervatoř, hmm. tam byl vlastně taky obor herectví, eh, před předtím, takže jsem trošku spolíhal. A, a mimo vlastně ty pražský konzervatoře ne, nebyla, nebyla moc možnost, nebyly hmm. možnosti, eh, nebyl ten internet, řekněme, byl v začátcích, takže člověk se nedozvěděl, jestli no, třeba nějaká škola někde, jestli hmm. by nebyla možnost. No, takže... no ale vy jste se k tomu postavil velmi hezky a musíme říct určitě i s našimi diváky, že jste to perfektně zvládl. Teda. Děkuju. Tak Nepotřeboval já, jste vlastně ani žádnou konzervatoř. Bylo to v podstatě i o tom, potkat správný lidi. Tak. Jo, já hmm. jsem vlastně v tom kabaretu mě objevila paní Halina Němcová, Aha. která měla uměleckou agenturu a vlastně mě nabídla spolupráci. A ta potom oslovila zase televize, kde se ozval František Polák z České televize, hmm. což byl vynikající, nebo je vynikající eh, klasik, režisér zábavných pořadů, dramaturg, scenárista autor těch pořadů na kterých já jsem vyrůstal, těch, no na těch kouzelnících a podobně, mm, jo. Mm. Takže to byla i výborná škola, takže já jsem měl i štěstí, jako na lidi, no. jsem poznal. To je taky důležité. To musí být, to je důležitý. Je vůbec někdy komik imitátor, který je neustále veselý, rozdává lidem energii a spoustu pozitivna, je někdy taky smutný? No, já bych řekl, že samozřejmě, jako já rád rozdávám energii ano. a smích a tak dále, ale pochopitelně, já jsem v podstatě introvert. No, to je vidět. No, na Ano, vašich ano já jsem introvert. <laughs> ale je to pravda, většina, většina těchto lidí skutečně jo, jsou introverti. I smutno přijde a, a není to ani výjimka. A chodíte rád mezi lidi jako mimo, mimo vaší práci? No, vzhledem k tomu, že. Při té práci se potkávám se spoustou lidí vlastně od rána do večera, Je. tak musím říct, že potom poměrně rád mám i ten klid. Mm -hmm, jo? Mm -hmm. Něco si přečtu, podívám se na, na nějaký film, seriál, aby někdo se bavil mě, já jsem taky Je. rád baven. No, to jsem se chtěla zeptat, aby vás Určitě. někdo bavil. A kdo vás nejvíc baví? všechno, co je fajn, co, mm -hmm. je, co je směšný, komický. A <laughs> myslela jako třeba manželka nebo někdo jako... Ne, ne manželka není, takže manželka, manželka děti není, nejsou. nejsou. Takže to no tak tam prozraďte nám trošku ze svého soukromí. No tak to já moc, moc neprozrazu. To, to je takový... A to ještě byste mě tady se nevtali na moc věcí. No. Ne, ne, to, to kdybyste po mně dupala, tak vám to neřeším. Já mám podpadky. Jo, ještě takový podpadky, no to by kdyby se do mě zamořilo. No. Ne, ne, to... Ale, ale, Tak malinko. No, no, tak malinko, dobře. Tak, malinko. Tak co třeba byste Tak to cokoliv. <laughs> Tak mám jezevčíka třeba. Jezevčíka, no, takže noraře. Který je to dak, je se daklík. Jo. To jméno jsem mu nedal. Dala mu ho paní chovatelka, která prostě, když jsem nabídl jména, ten, ten vrch byl na písmeno D, jo, tak jsem navrhl nějaká dvě jména. A ona potom zavolala, říkala, tak jsem tady na té matrice, ale ty dvě jména, to, to, to ne, to jedno, jedno už jsem dávala Pejskovi, to nedávám dvakrát a jedno bylo lidský, to taky nedávám. Takže jsem mu dala jméno Daklík, říkej si mu, jak chceš. No a nakonec mu to zůstalo, protože on je takový opravdu takový, takový, takový Daklík, no jemu to sedí, no. Takže to je takový třeba ze soukromí, no jinak bydlím, bydlím na západě, na vlastně vesnici, snad jsem se Aha. vesničanem. Uprchl jsem trošku z Prahy, nicméně. Zemědělčíte? Prav... Ne, ne, nezemědělčím, ale jako užívám si tu pohodu, klid, mm -hmm. protože e, jsou tam super lidi mm -hmm. a je tam krásná příroda a takhle. Ale vlastně vzhledem k tomu, že ty práce je hodně kolem Prahy a, a na druhou stranu, tak tak mám teď i pro nájem v Praze. Takže jako doma jste sám, vy vůbec jako nechcete jako okolo sebe mít jako hromadu lidí? Ne, ne, ne. Já, myslím, já mám hromadu lidí pořád i, i v sobě, Nebo Vlastně jednoho. <laughs> hromadu lidí všude. Eh, takže, jako jak kdy, ale, ale většinou opravdu jako mám, mám i rád. Já i třeba píšu, mm -hmm. jsem psavec po tatínkovi, ano. takže píšu texty, takže se prostě zavřu a píšu no jaký si texty. texty? Jako? Yeah. Hudební Fakt? hudební texty. Mm -hmm. no. Teď vlastně textuju pro takovou mladou šikovnou zpěvačku, která se jmenuje Nikol Votrubová. Ano. A už jsme měli jednu písničku v rádiu, která krásně bodovala. Tak kdyby nám ji ještě jako hráli i mimo ty. Parády, což se dneska moc neděje, Aha. že vám to zahrajou. Tak uh, myslím si, že má dobře našlápnuto. Takže jo, Takže, když někdo tady zrovna byl před váma takový mladý rapper, takže když bude schánět textaře, tak se může na vás kdokoliv obrátit. Může se obrátit kdokoliv, samozřejmě, i když uh, jako to je trošku jiný obor. Řekl bych, že ten rap že má trošku jiné zákonitosti. Aha. Jsem jednou napsal: Dělali jsme s Radkem Bangou jeden pořad z uh, A já jsem mu napsal rap a říkal, No dobrý, dobrý, ale takhle by ti to rapeři jako hodili na hlavu, takhle se to nedělá. <laughs> takže to trošku je jiná disciplína. Jako. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Na Frekvenci jedná vlastně už tři roky pořád live, který vysíláme Aha. live, každou neděli od jedné do dvou a tam vlastně posluchači volají a můžou si přát ode mě jakoukoliv osobnost, kterou jim teda můžu nabídnout ano. z toho svého repertoáru. A samozřejmě lidé chodili a říkali, kdy už bude ten Pavel, a kdy už udělá toho Pavla. No a pan Jablonský který v podstatě už týden po mém zvolení a mne imitoval. Já jsem si říkal, co to tady je a, a, co to, a ona to Petra show a tady to Petra a vám to sluší, tak jsem rád, že jsem přišel. A Doufám, Ale... že to neuvidí manželka. <laughs> automaticky ty oči a ta hlava se hýbají podle, podle pana Zemana. No. ne, no, no, naopak, když dělám to pana, pana Klauze třeba, tak se automaticky napřímím a ty se chovají zcela ale zcela jiná. Já jsem krásný. Já vaši Petra Klinik nepotřebuji ne. Někdo zavolá. Co říkáte na to, jak teď ta, ta slávie hrála s sněkema? Jo, tam jo, jo. Jo, e, jo, tak jasně. Ako byste. No, tak třeba Ringo Čech, ať to komentuje ne. a já vlastně. Ano, no, no, bylo to strašný, já jsem se na to dělal, no co, co, na to říkáte vy? Já jsem, já jsem z toho nemohl úplně a teďko mezi tím vyhledávám, buď, buď to, buď tam mám ještě kolegy, která je na internetu, ona hledá, a nebo já si vezmu mobil a, a v rychlosti jako hledám. A to toho Aha, západ, jo, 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 to je, to je multitasking, jakou se učím. Sledujete Petra Show. Ale vy máte i svůj pořád na frekvenci 1, jestli se nemýlím. Ano. Na frekvenci 1 vlastně už tři roky pořád live, který vysíláme. Aha. live, Každou neděli od jedné do dvou a tam vlastně posluchači volají a můžou si přát ode mě jakoukoliv osobnost, kterou jim teda můžu nabídnout ano. z toho svého repertoáru a můžou si přát rozhovor na jakékoliv téma. A my vlastně improvizujeme v ten okamžik, kde ten člověk zavolá tak řekne, helejte se pane Fialo, řekněte mi, jak jste myslel tady to vyjádření, nebo tohleto, nebo a, a já musím hned... Jako... Kový zraky to musíte znát a sledovat dobře politickou scénu a všechno Samozřejmě já to sleduji, ty signály, všechno, co se vysílá ven, tak já to nasávám. Mm -hmm. no, to už je to trošku schizofrenie. No. Eh, ale jo, mě to nevadí. Koukám, že já jsem ani jednou zařekla jsem se, že neřeknu, abyste mi někoho napodobil a vyjedete sám, vy jste jo, úžasnej. tak jako občas tam někdo takhle jako přijde. A kecám. Napodob, napodobte mě. To bych si netrouf, protože ta imitace každá, to nacvičení toho hlasu trvá nějakou Fact? dobu. E, jako stává se mi to, že přijedu třeba na vystoupení pro firmu a říkají, a, a na konci byste nám mohl udělat pana ředitel. Aha. Říkám to, bohužel to bych musel pana ředitel třeba 14 dní poslouchat, poslouchat. nakoukávat hmm. a nějakým způsobem trénovat. Sakra, to jsme si měli domluvit. Mohl no, koukat ale... na předchozí díly. Viděl jste nějaký díl Petra Show? Zatím ne. No vidíte, to je Jsoum dobře, se taky se nekoukáte. No. Já se taky nekoukám. Nikdy na ne na sebe. Já, já se musím Ani někdy, na sebe. Ale já se musím někdy podívat kvůli tomu naopak, když mám pocit, že hele, to nebylo úplně dobrý A chci se podívat, jak to nakonec dopadlo. Ano. A já trpím hrozně, když. Taky u toho trpíte. Sleduju jo. sám sebe, tak jako si říkám, jako tady to. My je. jsme o, to minule, o tom minule mluvili s Janou Paulovou. A ona taky říká, já se na sebe nemůžu koukat až tak třeba po třech letech. No. Možná, možná, ale no. zase je to dobrý jako materiál výstupní no. pro pro další práci. No, jo? to sice jo, ale pak člověk se kolikrát zadrcne a už nechce nic dělat, když to vidí. To člověk musí. Jako <laughs> ale to, musí, no. To. Jo, takže, takže jako. Sleduju, ale sleduju třeba i když jsou volby. Hmm. Teď byly ty prezidentské naposledy, tak já jsem prostě sledoval všechny ty debaty pana Pavla. A samozřejmě lidé chodili a říkali, kdy už bude ten Pavel, kdy už udělá toho Pavla. No a pan Jablonský tedy v podstatě už týden po mém zvolení mě imitoval. Aha. No, takže zase ta To dobréně. No, no, protože lidi se ptali už jako jo, že tady, jako, už se těšili, jo. A takové to, to slyšíte, vy máte teda hudební nějaký sluch, že vy máte nějaký sluch vytříbený teda na tu intonaci toho hlasu. Mě to zajímá tak jako? zdravotnický. Hmm. Je to zdravotnický mě to zajímá. Je, je to v podstatě zpívání, jo. Je to ano. je to je to jednak je to o, o samozřejmě toho našeho sluchu lidského, jo. Samozřejmě ta imitace, je to spoustu malých věcí, je tam nějaký základní to Mm -hmm. Přesně, na který je ten hlas posazený, takže já si nejdřív najdu takový ten základ, a potom tam dělám ty finesy. Takový, Aha. Ty se snažím hledat ty maličkosti. A každá maličkost je důležitá. Když tam chybí jedna, dvě věci, tak ty, ty jako... Tak to není Tak to už si neošálím tolik a, no. a není to ono. A pak to najednou přijde a říkám, jo, tady. tady a hrajete tady. na nějaký hudební nástroj. Hraju si na kytaru, ha? ale jako amatér, já jsem samou. Mě by a... právě zajímalo, jestli u imitátora je tohle nutností, aby vlastně uměl hrát na nějaký hudební nástroj, aby mm. dokázal. Vlastně, ne, jak mi říkáte, ne. hrát si s těma tóninama toho hlasu? Ne, to, to člověk musí slyšet v sobě. Sobě. No, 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 a my to resmě. slyšíme taky. Ujít ještě jednou, Lidko, sobotu? No tak samozřejmě, já jsem rád, že mě zase zvete, protože. <laughs> um, a, a to jsem vlastně přišel náhodou. Já jsem si říkal, co to tady je a, a co to a ona to Petra show a tady to Petra a vám to sluší, tak jsem rád, že jsem přišel. Doufám, Ale... že to neuvidí manželka. My se s Adrianou známe. Jo, a díka, znáte, znáte se, jo, Ale díka, vy děláte úplně přesně i mimický vlastně to stvárnění. No tak ono to přichází s... Samozřejmě. ale ono, já, já, to sleduju celý. Jako, to není, že bych jako, stál před zrcadlem a něco na no, to ale jsem se Skutečně je to o tom nasátí ty osobnosti. Prostě sleduju. Jenom sleduju a potom prostě přijde samo, že když prostě dělám pana Zemana, no. tak automaticky ty oči a ta hlava se hýbají podle, podle pana Zemana. No. No, okay. neopak, no, když dělám to pana, pana Klauze třeba, tak se automaticky napřímím a uh -huh. dirty se chovají zcela, ale zcela jinak. <laughs> no, ale přesně. Já jsem krásný, já vaši Petra Klinik nepotřebuji, ne. <laughs> A to víte, co mě napadlo ještě? Máte někoho, když než, než jdete s tím hlasem ven, vy ho nějak trénujete, teda říkáte. Ano. A než jdete s tím hlasem ven mezi lidi, tak máte někoho, komu jako nejdřív to řeknete a ukážete, aby vám třeba hmm. řekl, hele, tak to vůbec není klaus, to s tím ani nechoď. A nebo to prostě sám takhle risknete a jdete. Je to otázka praxe a těch let, co už mám za sebou. Já když jsem začínal, tak i ta tvorba toho hlasu čítala vlastně týdny, hmm. se dá říct. A teď jsem třeba už schopen odposlechnout. Jestli budu schopen, ano. a když budu schopen, tak do týdne ten hlas se i dá udělat. Řekněme, do týdne základ a za 14 dní s tím třeba jdu ven. Jako jo. Fakt. No a máte jo, někoho, ale, komu to řeknete? A přesně to samé s tím souvisí, že vlastně, když jsem začínal, tak jsem víc uh, jako žádal zejména rodinné, příslušníky, ano. protože um, to jsou samozřejmě největší kritici. A teď už tak jako, samozřejmě, vždycky lidi, lidi vždycky rozhodnou. Ale teď už to třeba i risknu, že už to myslím, slyším, mm -hmm, jak to jde ven, mm -hmm. protože my se slyšíme jinak, než nás Impresný. slyší ostatní. Nicméně řeknu si, teď by to tam mohlo být a jedu třeba na vystoupení někam a hodím to tam a, a vidím, já jsem nervózní. Mm. A když, když je nový hlas, tak říkám, tak skválně, jak to zabere. A když zabere a ty lidi se začnou smát, no tak to je samozřejmě výhra a to, mm. je, to je radost. Už mě napadla taková zvláštní otázka. Už někdo z vašeho repertoáru napodobovaných hlasů zemřel? Samozřejmě. Tak jako já jsem i vlastně dělal spoustu už nežijících osob, když mm. jsem začínal, protože to jsou lidi, na který je fajn vzpomenout, ale lidi na ně rádi vzpomínají. Mm. Takže takže určitě. a Samozřejmě já radši dělám ty živý, protože a víceméně mám rád satyru. Já ano. si myslím, že to využití té imitace je nejlepší v té satyře, protože ano, mluvit jako určitá známá osobnost, tý a, a být vtipný, říct, říct vtip třeba je, je fajn, ale vzít prostě politika, něco absurdního mu vložit jako do úst a prostě nějakým způsobem poukázat třeba i na věci, které se dějou ve společnosti, trošku, trošku dát tomu tu nadstavbu, hmm. si myslím, že je víc. No. A už jste se třeba někdy setkal s tím, že nějaký politik třeba se rozčílil a řekl vám třeba, co jste to tam jako říkal mým hlasem, moji tady posluchači v rádiu slyšeli jenom můj hlas, neslyšeli hmm. to, že volají vám a mysleli si, že já jsem řekl takovouhle blbost. Stalo se vám to? To se mi nestalo, protože ti politici nebo tyhle, tyhle ty osobnosti to, jsou to politici, vlastně, samozřejmě. Tak oni, oni, oni vždycky jdou, když jim něco vadí za těmi vedoucími pracovníky, aha, za těmi dramaturgy a vedoucími dramaturgy a, a řediteli. Že jo, a tam potom probíhá nějaký lobbying, že takhle by to jako nešlo, mm -hmm. že ten pořad by třeba nemusel úplně. Jako, a už se to stalo. Tak stalo se to. Stalo se asi to. Dvakrát. Fakt. A když takhle volají lidi do toho rádia a chtějí s váma mluvit, tak chtějí s váma mluvit více jako z politiky, nebo více jako z herci, ze zpěváky? Tak je to, je to různé, ale ve směs hodně ty politici je do... To, Oni jsem, mě uznají, si myslela, to že, jsem si myslela. To že si chtějí udělat tu legraci z něčeho, co je teď, protože Aha. ten pořad live na té frekvenci je vlastně mm. o tom, že je to živý, je to teď a reagujeme tam na aktuální věci. Oni jsou něčeho plní, že Teď prostě pan premiér jel prostě do Německa a zjistil neuvěřitelnou věc, že tam je levnější a kvalitnější potraviny a, a, tak a prostě chtěl to sdělit národu. No a mě samozřejmě začaly chodit okamžitě zprávy, musíš udělat fialu s nutelou, jako. takže, takže, <laughs> no, prostě, takže, jsme to udělali a, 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 samozřejmě i lidi, i lidi volali do, do té frekvence, a udělali jsme i vlastně scénku do extra.cz, to je vlastně moje další ano. taková jakoby stanice, kde každé pondělí děláme nějakou osobnost, která glosuje ten uplynulý hmm. týden, hmm. jo. No. Takže a stává se vám někdy třeba, že zavolá divák a řekne, že chce, abyste reagoval na nějakou situaci a vy třeba najednou vůbec nevíte, o jakou situaci jde? Samozřejmě stane se to, ano. ale nesmím dát znát, že nevím, no A nebo to musím zakomponovat do té scénky. Jako, nelze říct prostě, jako, tak o tom nic nevím, tak pojďme se bavit o něčem jiným. A musím říct, že teda jako většinou mě to dostává ve sportovních otázkách, protože Ježiš, já moc v tom to nejsem naprosto, naprosto rozumím. Mě tady vždycky pan režisér přivede. Ano fotbalisty a já absolutně nerozumím fotbalu, jo. Takže prostě vím, že tam je míč, samozřejmě, jo. Ale jako jinak to, tak to úplně si rozumíme v tomhle, no. no je, to, je to přesně tak, no. Prostě někdo zavolá, co říkáte na to, jak teď ta ta Slávě hrála tamhle s a... Jo, jo tak jasně. Ako byste, no, tak třeba Ringoček, ať to komentuje ne. a já prostě... Ano, no, no, bylo to strašný, já jsem se na to dělal, no co, co, na to říkáte vy? Já jsem, já jsem z toho nemohl úplně a teď mezi tím vyhledávám, buď, buď to, buď tam mám ještě kolegy, to která je na internetu, hledáte. ona hledá, a nebo já si vezmu mobil a, a v rychlosti jako hledám. A to toho mluvíte? Západ, jo, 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 to je, to je multitasking, jako už se učím. Ty jako, a nebo on mi napoví a prostě a, a, a jedu si. Pak jak hmm. mě už nakopne, tak dobrý. Hmm. Jo, a nebo máme třeba pár vteřin, ještě než jdeme do éteru, protože ano. ho, vezmu zatímco co ještě hraje písnička. Říkám, ty jo, pár vteřin, je tak kouknut, kdo, kdo hrál, co se no. dělo, jako, abych na to nějak mohl zareagovat. No. Ježíš, to jste dobrý teda. <laughs> a prostě slávě, a nebo, nebo, prostě řeknete nějaký for, který je všeobecně sportovní na formalisty, vám to sluší, ale nechcete, abych vás maloval. Cítě, já dělám i portréty. <laughs> é, František, to je, František ano. to je můj šéf divadelní, protože u něj hraju krásnou roli v Dívčí válce v Božského Lumíra, takže to taky pozval na divadlo. To, to ne, určitě, je to, Božský Lumír, to Dívčí válka, to se musíme A přijít podívat. Přijďte se podívat. A jak tam mluvíte? No právě jako Božský Lumír, protože on je trošku takový, ale takový malinko, no přijďte se podívat, uvidíte. Jsem úžasný. <laughs> dívčí válka. Tak toto máte okolo sobě hodně ženských. Ano, dá se říct, že jo. No, no, no. A jak dlouho hrajete v dívčí, v dívčí válce? V dívčí válce je to neuvěřitelný, ale to už bude snad od roku 2012. Je to, no, to, bude, to bude opravdu přes 10 let. 12 let už skoro. No, hmm. no Od roku 12, takže vlastně 11 no. let. Tak jste se vůbec nezměnil? No, no to bych řekl, že asi jo. No. To řekl, jo. Kostým a... vám je pořád stejně. Kostým, dobře, on je volný. To je takový jo, to je takový hadr, který se stáhne prostě jakým provazem, takže tam jako furt můžu i klidně jako přibrat a to nevadí. Tak je to paráda. A co vás ještě baví, kromě toho, co děláte? V podstatě já si rád zajdu se psem na procházku, hmm. zajdu si s kamarádama na pivko. Hmm. Když je možnost, tak třeba někam vycestuju, hmm. výlet. Mám rád, máte rád auta, moře, mám rád moře, hmm. mám, rád moře. Vy, mám rád teplo, Ano. Jo? jsem vysloveně jižní typ. Nejste ližář, ne, tak to, vůbec to máme ne. taky stejný. Právě teď jsem nakřáplej, protože hmm. tady to období, teda, to je hmm. šílený. No a mám rád starý autíčka, takže třeba vezmu veterána a jedeme na výlet. Je, no jaký ho máte veteráne? Mám Mercedes hmm. 124. Hmm kupátku, mm -hmm. motor 320 benzín, šestiválec, tak znalci vědí, to je takový mladoveterán, krásně se s tím jezdí, krásná záležitost. Hmm. No. A chystám se na dalšího. Zase já je tak trošku jako občas Čenžů. Tady to je jediný, který je takový, taková Aha. stálice moje. Tak ho prodáte a pak kupíte koupíte mám, jiný. Ano, ale tady to mám v garáži, ten, ten, je, ten, ten je jako můj, ten toho nikomu hmm. nedám. A, a, pak občas prostě si třeba pořídím veterána hmm. a jezdím s ním nějakou dobu a pak třeba ho zase poskytnu někomu další. Hmm, tak to je krásný koníček. Petře, my vám moc děkujeme, děkujeme za to, že jste přišel do Petrašou, ať se vám daří Děkuju. a naučte se, prosím vás, ten můj hlas na příště. Zkusím na příště tak a děkuji za pozvání. Dejte se. Hezky. Děkuji. Petr Jablonský.